Vážení a milí posluchači, opět vás po dovolené vítám u pátečního dvouhodinového vysílání Studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní vysílání je opět s interakcí, to znamená, že je pro vaše dotazy připraven studiový telefon na čísle 605 760 791, kam můžete po celou dobu pořadu posílat své dotazy, názory a komentáře. No a od 20. hodiny 15. minuty potom můžete volat na uvedené číslo do studia. Dnešní vysílání je bez hosta, protože se budeme věnovat velmi závažným tématům, a to vládním podvodům, jak české, tak zejména potom německé vlády, při takzvané koronapandemii. Dále si probereme odpor velkých mainstreamových médií vůči koronavirové politice německé kancléřky Angely Merkelové, což je naprosto nevídaný precedens. A nakonec si povíme něco o posledních událostech týkajících se Davosu, protože plány Světového ekonomického fóra, které jsem dnes obdržel v jejich newsletteru, jsou srovnatelné, dá se říct, s plány psychopatů. Pandemické podvody, které vedly k naprosto zbytečným omezením práv a svobod občanů. Od vypuknutí pandemie jsme se setkávali nejen s chybnými kroky vlád, ale také s cílenými podvody, na kterých si zájmové skupiny z různých oblastí přišly k obrovským finančním ziskům. Já jen připomenu, že jen v Německu vzniklo za dob pandemie, vzniklo za doby pandemie nových 37 multimilionářů. Tyto zisky ale byly vykoupeny základními právy a svobodami občanů v takové míře, která od druhé světové války nemá absolutně obdoby. Začalo to nákupem FFP2 a N95 respirátorů, které německý Robert Koch Institut po více jak roce vyhodnotil jako nevhodnou ochranu proti pandemii a upozornil na nevhodnost těchto respirátorů již v lednu při jejich povinném zavádění. Nadále to pokračovalo vyhlášením lockdownu, které byly zavedeny v době, kdy byla ta takzvaná pandemie již za svým zlomem a na ústupu. Hororové scénáře o 10 000 mrtvých a přeplněných jednotkách intenzivní péče se také nepotvrdily. A to ani v první, ani v druhé a v Německu ani v třetí pandemické vlně. Naopak vyšel najevo obrovský podvod s falešně uváděnými počty postelí na jednotkách intenzivní péče, díky kterému si mnoho nemocnic, a zejména těch zadlužených a krachujících, zahojilo svoji finanční situaci. Velká lež byla také informace, že kvůli vysokému počtu mrtvých lidí na COVID-19 nestíhají česká a německá krematoria spopelňovat zemřelé. Začínáme otázkou číslo 1. Proč vlastně krematoria v České republice a v Německu čelila vysokému nárůstu počtu neboštíků? Odpověď je velmi jednoduchá. Když se na novinkách CZ 6. ledna objevila zpráva nesoucí titulek Krematoria nestíhají, mrtví se budou převážet, kdy český ministr vnitra Jan Hamáček oznámil, že se budou muset převážet těla z Moravskoslezského kraje do Hustopeči, tak zde sehrálo hlavní roli, představte si, Polsko. To totiž mělo díky tvrdému lockdownu uzavřené hranice s okolními státy
a samozřejmě i s Německem, které své zesnulé občany nechává ve velké míře spopelňovat právě v Polsku a také v České republice. A protože se Polsko uzavřelo a Němci tak nemohli své neboštíky do Polska vozit, čelila Česká republika náporu právě z Německa a došlo tak k přetížení nejen českých, ale i německých krematorií. V přeplněnosti krematorií na české a německé straně koronavirus nesehrál hlavní roli, tu sehrály politická rozhodnutí a lockdowny. Nyní se přesuneme k těm FFP2 respirátorům, které jsou úplně k ničemu a vlády jimi přesto i nadále terorizují vlastní občany. I když zde musím dodat, že Německo jistá uvolnění v používání těch FFP2 respirátorů přeci jen zavedlo. Největší radost z pandemie a politických rozhodnutí evropských vládních činitelů má samozřejmě Čína. Ta na hlouposti a tuposti evropských politiků vydělala obrovské miliardy a má ještě důvod k smíchu. Byla to velká mediální událost, když 20. března minulého roku dorazily do České republiky první várky zdravotnického materiálu z Číny. Přílet čínského letadla s 1,1 milionem respirátorů na ruzyňském letišti v Praze tehdy sledovali spolu s předsedou vlády Andrejem Babišem také první místopředseda vlády a ministr vnitra Jan Hamáček a také místopředsedkyně vlády a ministryně financí Alena Schillerová. Přímo takto je to uvedené na stránkách vlády. Ve stejnou dobu si německé ministerstvo zdravotnictví pod vedením Jence Špána též objednává 100 miliony kusů FFP2 respirátorů, na rozdíl od české vlády, ale německé ministerstvo zadalo nákup soukromým německým firmám. Ty nakoupili FFP2 respirátory taktéž od čínských výrobců. Německé ministerstvo zdravotnictví ale odmítlo většinu těchto respirátorů přejmout a zaplatit, což vedlo dodavatele k podání žalob na německé ministerstvo zdravotnictví, o čemž 25. září 2020 informovala německá veřejnoprávní televize ZDF. Aby se německá vláda, potažmo ministerstvo zdravotnictví, vyhnulo těmto žalobám, rozhodla spolková vláda v čele s německou kancléřkou Angelou Merkelovou v průběhu ledna 2021 o celoplošné povinnosti užívání FFP2 respirátorů. V České republice byla tato povinnost taktéž zavedena, opět přesně podle kroků německé spolkové vlády. Povinnost, která je naprosto zbytečná a v rámci utlumení pandemie nemá vůbec žádný účinek, jak uvedl v dopise 10. června 2021 směrovanému německému ministrovi zdravotnictví šéf institutu Roberta Kocha profesor Lothar Wieler. Toho institutu, kterého ráda zmiňuje i veřejnoprávní Česká televize. Podle současných odborných hodnocení nemá nošení FFP2 respirátorů občanskou veřejností, například při nakupování ve veřejné dopravě, větší účinek na zvládnutí pandemie COVID-19 než nošení lékařské
ochrany úst a nosu, takzvané OP masky. To jsou takové ty zelené nebo modré látkové roušky. Píše Wheeler 10. června. FFP2 respirátory často nejsou správně nošeny a ztrácejí tak další ochranný účinek hledaný v profesionální oblasti. Každodenní užívání FFP2 respirátorů Robert Koch Institut, a nyní pozor, nedoporučoval již od začátku zavedení povinnosti jejich užívání, protože před užíváním FFP2 respirátoru musel být předem každému nabídnut nebo musela být předem každému nabídnuta lékařská prohlídka, aby se vyloučila rizika, která mohou nastat v důsledku zvýšeného odporu dýchání. Nikdo, respektive nikomu, a myslím si, že ani nikomu z vás z posluchačů, tato nabídka nebo tato povinnost nebyla, řekněme, poskytnuta. Jednoduše řečeno, u některých osob může dojít ke komplikacím v souvislosti s těžkým dýcháním a nedostatečného přísunu vzduchu. To ale vládní politiky vůbec nezajímá. Jdeme dál. 6. března 2021 potom přinášejí německé mainstreamové deníky jako Focus Online nebo Die Welt další skandální zprávu týkající se právě těchto FFP2 respirátorů. Jak tehdy uvedl deník Die Welt, během inspekcí provedených společností Dekra propadlo z testovaných 27 respirátorů alarmujících 13 druhů těchto respirátorů. Podle spolkového ministra zdravotnictví Jence Špána bylo výrobci těchto respirátorů vydáno přibližně 8,5 milionu kusů, a to zejména ve školách. Všechny respirátory byly předem otestovány podle evropské normy EN 149. Tato zkouška však nikdy nebyla vyvinuta pro testování na aerosoly, ale pro respirátory bezpečnosti práce, například pro stavební dělníky. Miliony kusů FFP2 respirátorů tedy nechrání před jemnými aerosoly, a to navzdory normě euro. Tudíž všichni, kdo jsme nosili tyto FFP2 respirátory a stále je někde máme povinnost nosit, tak tyto FFP2 respirátory nechrání a jsou naprosto k ničemu. Toto jsou závěry Robert Koch Institutu a toto jsou závěry právě i například Dekry, která dělala na ně testy. Přesto jsou dodnes FFP2 respirátory, respektive jejich užívání, vyžadovány jak v Německu, tak v České republice. Business je hold business. A vládní garnitury přeci žádnou chybu nepřiznají. Naopak, raději budou vlastní občany těmito zbytečnými a nefunkčními respirátory šikanovat i nadále. A nyní se dostáváme k závažnějšímu podvodu, než jsou respirátory nebo roušky, a to jsou lockdowny. Lockdowny, které byly zavedeny též zcela zbytečně a minuli se jakémukoliv pozitivnímu účinku. Nejstrašnější, nejbrutálnější a nejdrastičtější opatření, která zasáhla do základních práv a svobod občanů do takové míry,
která nemá od dob druhé světové války obdoby, byly lockdowny, které se zaváděly za nouzových stavů. A to jak v České republice, tak v Německu. Vlády si pomocí změn, například zákoně o ochraně veřejného zdraví v České republice a zákoně o ochraně před infekcemi v Německu, zajistily zavedení těchto drakonických opatření. Německý mainstreamový deník Bild 8. června 2021 zveřejňuje zprávu, ve které uvádí, že lockdowny neměly téměř žádný účinek na zmírnění pandemie a odvolávají se na závěry studie Mnichovské univerzity, čímž si Bild proti sobě poštvává vládu Angely Merklové a Angelu Merklovou samotnou. My se k tomu dostaneme v průběhu dalšího vysílání. Statistici z Univerzity Ludvíka Maximiliána v Mnichově totiž zkoumali, zda opatření přijatá spolkovou vládou pomohla prolomit právě ty koronavirové vlny. Za tímto účelem vědci zkoumali vývoj hodnoty R, která indikuje dynamiku procesu infekce, tedy to šíření, a je spolehlivější než 7denní výskyt. A výsledek? Mezi lockdowny a šířením infekce podle studie neexistuje žádné přímé spojení. Studie konkrétně říká, s hodnotami R denně stanovenými institutem Roberta Kocha neexistuje přímá souvislost s opatřeními přijatými od září. Ani s takzvaným lehkým lockdownem z 2. listopadu a zpřísněním 16. prosince 2020. A už vůbec ne se spolkovou nouzovou brzdou, o které bylo rozhodnuto na konci dubna 2021, když se v Německu zaváděl poslední lockdown. Závěr tedy zní jasně. Čísla počtu nakažených by klesala i bez lockdownu. Mimo to, hodnota R klesla ještě předtím, než byla projednána právě ta spolková nouzová brzda a s ní spojené zavedení toho dubnového lockdownu. Podle statistiků hodnota R, to jest dynamika infekce, klesla již před lockdownem light 2. listopadu 2020, před zpřísněním lockdownu 16. prosince 2020 a dokonce i před zavedením právě té spolkové nouzové brzdy z dubna 2021, vydané kancléřkou Angelou Merklovou. Toto je důležité zopakovat, protože jak je jasné, evidentní a nespochybnitelné, tak německá kancléřka Angela Merklová a její vláda vydávali lockdowny, nebo nařizovali lockdowny vždy, když už bylo to nejhorší, co se počtu nakažených, počtu nemocných a podobně týče, tak vždy až poté. Vždy, když už ta největší katastrofa, jak říkají v médiích mainstreamových, byla zažehnána, tak jsme padali do lockdownu. Je tedy více než zřejmé, že politická rozhodnutí zavést lockdowny byla nejen fatálně špatná, ale sloužila ke všem možným jiným účelům, jen ne k ochraně zdraví občanů. Zkrachovalé firmy, raketový nástup státního dluhu, občané potýkající se s psychickými potížemi, odnětí základních práv a svobod občanům, jsou jen některé důsledky lockdownů, které byly naprosto, ale naprosto zbytečné.
Na druhou stranu se mohou radovat právě zmiňovaní na začátku noví multimilionáři, kteří na tomto nuceném neštěstí většiny obyvatelstva za podpory vlád vydělali obrovské zisky. Takže tohleto bylo krátce k podvodu nebo k podvodům při zavádění lockdownů. A nyní se budeme detailněji věnovat jednomu z největších podvodů tady v Německu. V Čechách jsem nezaznamenal, ale tady v Německu ano. A to podvodu týkajícího se falešných počtů právě covidových postelí na jednotkách intenzivní péče. Protože tento podvod je v podstatě ještě i dnes živý, je aktuální a média, o kterých se budeme bavit posléze, která jsou tedy teďkon, dá se říct, ve válce s německou kancléřkou Angelou Merklovou, tak tento podvod stále sledují a stále o něm píší. Podvod s počty postelí na jednotkách intenzivní péče byl jeden z argumentů pro zavádění právě lockdownu. Mnozí, a já si troufám říct, že všichni si jistě pamatujeme na hororové scénáře, které se valily z médií a úst politiků na podzim, v zimě i na jaře. Jenž předpovídala 10 000 mrtvých a hlavně zejména přeplněné jednotky intenzivní péče v nemocnicích. Německý deník Bild vůbec jako první odkryl jeden z největších podvodů koronavirové krize, a to podvodu s falešnými počty covidových postelí na jednotkách intenzivní péče v německých nemocnicích. Článek vyšel 20. června tohoto roku a Bild se tak dostal do otevřené války v uvozovkách se spolkovou vládou i se samotnou Angelou Merklovou. V Německu byl použit jako základ pro omezení, lockdowny a takzvanou spolkovou záchranou brzdu počet obsazených lůžek na jednotkách intenzivní péče. Tehdy se tvrdilo, že jednotky intenzivní péče se masivně zaplní. Musela proto být přijata radikální opatření. Ukázalo se, že čísla obsazenosti byla naprosto špatná. Manažeři klinik totiž záměrně hlásili podstatně méně volných lůžek na jednotkách intenzivní péče, než byla skutečnost, aby získali více peněz od státu. A já jen dodám, že poslední zprávy hovoří o tom, že ty nemocnice, které získaly tímto způsobem, tímto podvodem peníze, tyto peníze vracet zpátky nemusí. Jedná se o podvod, který nemá v Německu za poslední dobu obdoby. Obzvláště výbušná je potom samozřejmě skutečnost, že vláda německé kancléřky Angely Merklové a německé ministerstvo zdravotnictví věděli od ministra zdravotnictví Jense Spahna již v lednu, že počty hlášených lůžek intenzivní péče nejsou správné. Na základě těchto falešných čísel byla zavedena právě ta nejdrastičtější omezení občanských svobod v Německu po válce, jenž byla implementována
ve formě právě celospolkového lockdownu. A to i přesto, že věděli o chybných počtech obsazenosti lůžek na jednotkách intenzivní péče a že tyto počty jsou naprosto špatné. Aby došlo k ještě většímu zintenzivnění pocitu nebezpečí ve společnosti a ke strachu obyvatelstva, tak jak německá, tak česká vláda rozhodly o vybudování záložních nemocnic na výstavištích. V České republice to bylo na brněnském výstavišti, ve Německu potom na výstavišti v Berlíně. Obě záložní nemocnice zůstaly až do jejich konce naprosto nevyužité. No a do podvodu se záměrně uváděnými počty covidových postelí na jednotkách intenzivní péče se pustil i další mainstreamový deník, a to deník Stern. Německý deník Stern pod titulkem Podvod služky intenzivní péče je uloupení svobody potom přímo uvedl. Počet obsazených lůžek intenzivní péče byl základem spolkové nouzové brzdy a lockdownu. Říkalo se, že jednotky intenzivní péče se rychle zaplňovaly, takže nyní je třeba přijmout radikální opatření. Nyní se ukázalo, že čísla byla chybná. Jedná se o zbavení svobody, říká redaktor Sternu Frank Schmichen. Ministerstvo zdravotnictví v Berlíně od ledna ví, že počty hlášených lůžek intenzivní péče jsou chybné. Robert Koch Institut již v lednu letošního roku spustil poplach a informoval o něm, vysvětluje ve své zprávě spolkový kontrolní úřad. A Robert Koch Institut rovněž uvedl, že intenzivní obsazenost, neboli tedy ta obsazenost na těch jednotkách intenzivní péče, již není vhodná pro hodnocení pandemické situace. Na základě těchto falešných čísel byla nicméně rozhodnuta a prosazována ta nejdramatičtější omezení občanských svobod v Německu, jak jsme již říkali. Takzvaná spolková nouzová brzda měla chránit právě jednotky intenzivní péče před přetížením, například pomocí zákazů vycházení. Školy zůstaly zavřené, nouzové operace a zpěv byly v jeslích stále zakázány. Obchody a restaurace zůstaly zavřené a pokračovaly v jejich úpadku. Denní poplašné zprávy pocházely z takzvaného Divi Register. Uváděly, že stojíme před katastrofou s přeplněností lůžek na jednotkách intenzivní péče. Ale kromě této emocionality měla politika zjevně jen nesprávná čísla jako základ pro historická, fatálně špatná rozhodnutí. Němci prokázali, že za zvláštních podmínek jsou připraveni dramaticky snížit jejich životní normy a dodržovat tvrdá opatření, psal tehdy Stern. Pokud budou opatření, jako je zákaz vycházení a zavření obchodu přijata na základě nesprávného počtu obsazenosti lůžek, a odpovědná ministerstva to vědí, pak jde o státem zbavení svobody občanů. Stern tehdy požadoval, aby to Spahn, což je minister zdravotnictví, Wieler, což je šéf Robert Koch institutu, a Merklová, kancléřka, aby tohleto vysvětlili. Ministr zdravotnictví Jens Spahn nám musí vysvětlit, proč nereagoval na jasné indikace Robert Koch institutu a nadále operoval s nesprávnými čísly.
Šéf Robert Koch institutu Lothar Wieler nám musí vysvětlit, proč ve svých četných televizních vystoupeních neřekl ani slovo o svých zjištěních o obtížné, řekněme datové situaci v medicíně intenzivní péče. Angela Merkelová musí vysvětlit, proč i nadále upozorňovala na úzká místa ve zdravotním systému, to znamená na možnou přetíženost nebo přeplněnost těch jednotek intenzivní péče, navzdory nepřesné situaci v datech a nakonec zavedla dramatická opatření, která s největší pravděpodobností vůbec nebyla nutná. Mnoho médií tehdy převzalo politická nouzová hlášení a čísla, která měsíce nebyla kontrolovaná. Kritici a pochybovači byli odstaveni na stranu. V podstatě jim byla mediálně, politicky a společensky zavřena pusa. Ale nyní je již jasné, některé nemocnice hlásily méně lůžek intenzivní péče, než bylo ve skutečnosti k dispozici. Je možné, že byla zmapována úzká místa kapacity, která v tomto rozsahu prostě neexistovala. Pokud je to pravda, pak jde o podvod proti německým občanům. Odpovědní politici musí převzít odpovědnost a odstoupit. Rychle. Toto napsal právě ten německý mainstreamový deník Stern. No a samozřejmě, že do dnešního dne ani jeden z politiků jakoukoliv zodpovědnost nepřevzal za tento neskutečný, nehorázný, sprostý, odporný podvod. Politici k tomuto i dalším skandálům urputně mlčí a média, zejména potom Springer média, která se do politiky Angely Merkelové velmi ostře pouštějí, se snaží zastrašovat a umlčet. Žádný skandál kancléřku Merkelovou nezastavil. Ve své politice strachu pokračuje i nadále. A my se nyní dostáváme k tomu, co nás čeká dál, alespoň nás tady v Německu. Je to taková inspirace určitě i pro české posluchače, nebo pro posluchače v České republice, pardon, protože samozřejmě podle toho, co jsem nyní teďkon tady vlastně z té historie projel, tak je jasné, že česká vláda, ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak zavádí stejná opatření v téměř stejnou dobu, tak, jako se zavádějí v Německu, a zejména tak, jak je vymyslí ten politický aparát tančící kolem německé kancléřky Angely Merkelové. V úterý, tedy toto úterý, německá spolková vláda v čele s Angelou Merkelovou a premiéři zemských vlád odsouhlasili nová, opět protipandemická opatření. Byl prodloužen nouzový stav, aby si mohla vláda vydávat i nadále nařízení a omezení. Již minulý týden od spolkové vlády zaznělo, že Německo je zasaženo čtvrtou pandemickou vlnou a je nutné zabránit jejímu šíření na podzim. Nouzový koronastav bude v Německu trvat i nadále, tedy Německo prodloužilo nouzový stav. Povinné testování se zavede při výskytu 35 infikovaných osob a testy budou od 11. října spoplatněny. A já chci jen zdůraznit, protože ten článek jsem ještě, řekněme, nezveřejňoval, ale Die Welt vysloveně napsal, že v Německu se zavedlo i povinné očkování.
Oni už tam nespekulují o tom, jestli očkování je nepovinné, protože si přece každý může vybrat, nebo jestli se nechá očkovat, nebo nenechá očkovat. Prostě napsali tam rovnou a napřímo, očkování je povinné, protože vláda, německá vláda, nedává lidem jinou možnost, než se nechat naočkovat, aby mohli opět normálně fungovat. Stejně jako v České republice, i v Německu se v posledních týdnech a dnech diskutovalo zejména právě o zpoplatnění testů na COVID. Nápad, který česká vláda opět převzala z Německa, se stal v Německu právě toto úterý skutečností. Pro mnoho Němců byl poslední pandemický vývoj samozřejmě velice nadějný, protože sedmidenní výskyt té infekce byl velice nízký, ten byl na čísle 23,2. Více než polovina populace je potom již plně očkována. Jak uvádí, nebo uvedl byl, tak alespoň 62,5%. Nemocnice nejsou vůbec přetížené a vůbec ve srovnání s evropskými státy se Německu prostě daří dobře. Jinak já teďko jenom odbočím, já jsem si vzpomněl na jednu velice zajímavou věc. Já jsem byl shodou okolností, ve středu tuším to bylo, v berlínské části Neukölln. Vy, co posloucháte moje pořady pravidelně, tak víte, že berlínský Neukölln je muslimská čtvrť, takže je to tam v podstatě, je to taková čtvrť velice nečistá, všude bordel, všude plno lidí, ale ve zprávách minulý týden zaznělo, že právě Neukölln v Berlíně čelí nejvyšším počtům nakažených, že pandemie se tam lavinově šíří a tyhle ty podobné keci. A já, když jsem tam v tu středu byl, tak jsem tam viděl hlavu na hlavě. Tam byl, ty ulice byly úplně narvaný zahrádky, úplně narvaný restaurace, úplně narvaný chodníky. Tam prostě lidi totálně bez problémů žijou. Ta realita v podstatě venku je úplně jiná, než je ta realita, kterou podávají média. Ale jdeme dál. Co nás tedy čeká? Alespoň, jak jsem říkal, zde v Německu. Strach ten bude v Německu vládnout i nadále. Protože spolková vláda a zástup, tedy v čele s Merklovou a zástupci zemských vlád, se od politiky strachu rozhodně nevzdalují. Po 3,5 hodinách úterního korona jednání je teď nyní jasno, místo uvolnění a návratu do normálu budou zpřísněna pravidla, nouzový stav se prodlužuje, zavádí se povinné očkování a konec bezplatných testů. I Bild přímo napsal, zavádí se povinné očkování a konec bezplatných testů. Zemský šéf Bavorska Markus Söder varuje před takzvanou pandemií neočkovaných. Nyní se totiž v Německu úhlavními třídními nepříteli číslo 1 nepříteli společnosti stávají neočkovaní lidé. Po jednání na tiskové konferenci řekl téměř apokalypticky Söder,
čtvrtá vlna přijde na podzim. Jenže Merklová už o minulej týden předehnala a ta už řekla, že čtvrtá vlna tady je. Takzvaný Den svobody podle britského modelu, ve kterém byla zrušena všechna koronavirová opatření, Söder odmítl. Den svobody vede podle něj k bezbranosti. Pak již nemáme šanci reagovat na eskalaci pandemie. Takže toto jsou vyjádření německých politiků. No a Merklová k tomu po úterní schůzce potom ještě dodala, že stále potřebujeme základní ochranná opatření pro celou populaci, zvláště v době, kdy je plně očkováno pouze 55,1% populace. Po včerejším jednání spolkové vlády a po úterním jednání zemských vlád je samozřejmě jasno a teďkon přímo k těm pravidlům. Povinný test pro vnitřní prostory přijde v momentě na řadu, kdy číslo sedmidenního výskytu stoupne na 35. V platnost toto nové nařízení vstupuje nejpozději od 23. srpna pro všechny lidi, kteří nejsou podle usnesení jednání ani plně očkovaní, ani uzdravení. Koronavirová nouzová situace, takzvaná epidemická situace celonárodního rozsahu, má být prodloužen po 30. září o další 3 měsíce. Spolkový sněm to ještě bude na svém zasedání 7. září projednávat, ale předpokládám, že tak jako vždycky to odsouhlasí. Nouzový stav je právním základem pro zavedení koronavirových opatření, a to včetně požadavku tedy samozřejmě na užívání respirátorů, roušek, uzavření obchodu, omezování kontaktu v souladu se zákonem o ochraně před infekcemi, takzvaným Infektionsschutzgesetz. No a bezplatné testy pro občany budou zrušeny od 11. října a již nebudou bezplatné. To jenom, abyste vážní posluchači věděli, kde na ten nápad spoplatnit testy proti covidu český ministr zdravotnictví Adam Vojtěch přišel. Pro každodenní život neočkovaných to potom samozřejmě znamená všechny vnitřní akce, stravování ve vnitřních prostorách, kina, restaurace, fitness, studia, služby, jako je například kadeřnictví, no a taky nemocnice a pečovatelské domy, lze navštívit pouze s aktuálním negativním koronavirovým testem, který si ale budou lidé již hradit právě sami. Nabídka bezplatných testů na COVID potom ale zůstává zdarma na pracovištích. Zajímavé jsou také nařízení nebo nové, řekněme, nařízení týkající se sportu, protože halové sporty a například přenocování při příjezdu a dvakrát týdně během pobytu jsou pak možné pouze s testem. Výjimka pro každého platí pro účast na bohoslužbách. Já bych jenom tady k tomu doplnil, že právě ten původní plán německé vlády byl, že omezení se budou týkat i náboženských setkání a bohoslužeb. No, očkování a rekonvalescenti jsou však z této povinnosti osvobozeni. Lidé, kteří dosud nebyli očkováni, například děti do 12 let, těhotné ženy, i nadále dostávají testy zdarma. Pro sport
Platí také následující: na sportovních akcích je maximální počet diváků 50% maximální kapacity a maximálně 25 tisíc lidí. Tak tomu bylo již od července. Nebyla samozřejmě, a tohle je snad nejzásadnější a nejdůležitější, nebyla shoda na systému včasného varování před koronou, takzvaný semafor, ani na dalších parametrech, to znamená hospitalizace, míra očkování, pro sedmidenní incidenci, pro hodnocení míry infekce. Söder vysvětlil důvod následovně. Pokud bychom byli naprosto upřímní, tak správný koncept, jak to udělat, ve skutečnosti nebyl. Dokument však slibuje, že vezme v úvahu nejen incidenci, to znamená počty nakažených, ale také míru očkování, počet závažných onemocnění a zátěže zdravotního systému. Tak a nyní velice pozorně, vážení posluchači, poslouchejte, protože vládě německé kancléřky Angely Merkelové se totiž míra pro očkování, počty závažných onemocnění nebo zátěž zdravotního systému, fakticky zaplněnost jednotek intenzivní péče, rozhodně pro její politická rozhodnutí nehodí. Na základě těchto údajů by totiž bylo pro německou kancléřku Merkelovou mnohem těžší obhajovat svá politická rozhodnutí, jakými jsou právě lockdowny, zákazy vycházení, povinnost testování a očkování a podobně. Proto hovoří vládní dokument o tom, že tyto aspekty pouze vezme v úvahu. Jako hlavním měřítkem potom stále zůstávají již tak známé počty nakažených, které nemají sami o sobě žádnou vypovídající hodnotu, jsou ale dobré ke strašení lidí a vyvolávání paniky ve společnosti. Na základě těchto nových pravidel je možné předpokládat, jaká nová nařízení přijdou tedy i do České republiky, jejíž vláda se vždy v uvozovkách inspiruje právě kroky vlády Angely Merkelové. Lockdowny již zavedeny podle vyjádření německé kancléřky nebudou. Za to bude vyvíjen enormní tlak na očkování a budou i zpoplatněny PCR testy pro ty, kteří se nechat vakcinovat nechtějí. Srovnání událostí a údajů z obou zemí, tedy České republiky a Německa, potom vydává zajímavé svědectví. Na rozdíl od Velké Británie, Dánska, Holandska nebo Švédska, které protipandemická omezení mírní nebo zcela ruší, či již dávno zrušilo, zůstávají Česká republika a Německo zeměmi, kde bude minimálně ještě jeden rok vládnout strach. Nyní se dostáváme, vážení posluchači, k dalšímu návaznému tématu, které se týká zejména médií. A to nikoliv alternativních médií, ale médií velkých, mainstreamových. Stala se totiž zajímavá věc, kterou by si ještě před několika měsíci jen málo kdo mohl představit. Největší soukromá mainstreamová Springer Medien začala ve velkém formátu kriticky informovat proti vládě Angely Merkelové. Mainstreamová média jsou přímo ve válce s německou kancléřkou Angelou Merkelovou. Na sociálních sítích se objevují domněnky,
že se může jednat jen o určitý manévr těchto médií vyvolat u obyvatelstva falešný odpor, který by byl vládními činiteli poté zneužit proti nenaočkovaným občanům. Tato teorie je sice možná, ale spíše nepravděpodobná. Němci, a je jedno, zdali se jedná o jednotlivce nebo firmy, jsou sticha a hrají stejné noty jako vláda pouze po tu dobu, pokud jim vláda nesáhne na životní úroveň a na peníze. Hovořili jsme o tom mockrát. Zejména v době lockdownu utrpěla soukromá média značné finanční ztráty. Je to logické, protože pokud byly firmy donuceny sáhnout k úsporným opatřením, potom jako první seškrtali výdaje na reklamu, ze kterých média žijí. A skutečně hrozilo, že některá velká média lockdowny bez příjmu za reklamy finančně prostě nepřežijí. S kritikou koronavirové politiky německé kancléřky Merkelové zástupci velkých médií jsme se občas setkávali po celou dobu této koronavirové pandemie. Za připomenutí stojí komentář velké soukromé německé televizní stanice RTL Jürga Zajonce, který 29. listopadu 2020, a toto datum si prosím zapamatujte, 29. listopad 2020, kritizoval kroky německé kancléřky Angely Merkelové následovně. Já vám ten komentář nyní připomenu a potom půjdeme samozřejmě dále. Je to stále absurdnější a způsobuje to bezradnost. Ta nová pravidla jsou jednoduše šílená. Roušky se mají používat na parkovištích. Dvakrát větší rozestupy v maloobchodech. Podniky mají přes Vánoce zavřít, ale současně se zavádí zákaz dovolených. Všechno pro další redukování kontaktů, ale pouze do štědrého večera. Potom přijde na Silvestra rozvolnění. Tohle všechno nemá se zdravým lidským rozumem nic více společného. Politika se pokazila a nevyjde z toho ven. Stavět pouze na základě počtu pozitivně testovaných nic nepřináší. Stále přibývá kritických hlasů, které ale nejsou vyslyšeny. Arogance moci stále pokračuje. S uzamčením, vypnutím, omezením, redukováním. Rozum? Špatná zpráva. Místo něj další strach. A varovné výkřiky o přeplněných nemocnicích se stále více mrtvými. Každý den tolik mrtvých, kolik při jednom leteckém neštěstí, řekl bavorský předseda vlády. To je předem promyšlené šíření paniky. V Německu umírá každý den zhruba 2600 lidí denně, stále, také bez korony. Někdy více, někdy méně. Poslední dobou dokonce méně. V říjnu tohoto, tedy tehdy už minulé, nebo dnes už minulého roku, u nás bylo méně mrtvých než v předchozím roce. A to i přes koronu. To uvádí zemský statistický úřad. A jednotky intenzivní péče mají mnoho volných postelí, již týdny. Ale ve stejné době je varováno před přetížením. Zastavit tuto šílenost mohou pouze politici, pokud by chtěli. Ne pravidly, ale docela jednoduše. Návratem k rozumu a přiměřené míře. Takže toto byl komentář z 29. listopadu, prosím pěkně, 2020. Bohužel se žádný návrat ke zdravému rozumu nekonal. Slova šéfa RTL West týkající se blamáže kolem přeplněnosti postelí jednotek intenzivní péče se později projevila jako naprosto nepravdivá. Bohužel RTL jako celek zůstala i nadále věrná režimu kancléřky Merkelové a dále taktéž šíří paniku a apokalyptické předpovědi.
To se ale nedá říci o Springer Medien, pod které spadají deníky Bild, Welt, Berliner Zeitung a zpravodajství N24. Výrazné zprávy se objevily v německém deníku Bild Zeitung. Ten si skutečně nebral servítky a 10. června zveřejnil komentář s názvem Náš strach nesmí být zneužíván, ve kterém odkazuje i na svůj článek k celé kauze o podvodu s covidovými postelemi. Komentář zní následovně. Náš strach nesmí být zneužíván. Úzkost. Každý Němec to cítil, když uslyšel, že naše nemocnice se brzy zhroutí. Myšlenka na lidi lapající po dechu v přeplněných nemocničních chodbách je děsivá. Tento strach byl hlavním argumentem ve prospěch zavedení lockdownu. A německá spolková vláda to používala znovu a znovu. Lékaři intenzivní péče posílají jedno volání o pomoc za druhým. Takto kancléřka Angela Merklová vyzvala 16. dubna ke spolkové záchranné brzdě. Skutečnost, že manažeři klinik záměrně hlásili příliš málo volných lůžek, aby mohli vybírat peníze od státu, je neúnosná. Skutečnost, že spolková vláda o tom ví už měsíce, aniž by informovala občany, a ještě přichází s varováním před kolapsem, je naprostý skandál. Musí být zcela objasněna obvinění z manipulace. Spolková vláda musí okamžitě na všechny dotazy odpovědět. Dluží to široké veřejnosti, v neposlední řadě hrdinským lékařům a zdravotním sestrám. Náš strach nesmí být zneužíván. Tento komentář a s ním spojené články rozzuřily německou kancléřku natolik, že přešla do protiútoku, a to přímo proti šéfredaktorovi Julianu Reicheltovi. Přes jí nakloněná média se začaly šířit zprávy, že Reichelt své podřízené v redakci Bildu šikanuje a že zneužívá své vedoucí pozice. Mainstreamová média, povolná režimu Merklové, nadále napadala celou síť médií Springer. Nakonec se ale žádná obvinění nepotvrdila a Reichelt v deníku Bild se svojí kritikou politiky německé kancléřky pokračuje. Aktuálně kritizoval zákazy a postup policejních složek na protivládní berlínské demonstraci Querdenker, kde si opět nebral servítky. Šéfredaktor Bildu Julian Reichelt považuje novou kulturu zákazu dvojího metru, to jest umožnění gay průvodu a zákaz demonstrací, protivládních demonstrací Querdenker, za duchovní pandemii. Ve svém brilantním komentáři dále pokračuje. Pokud musí právní stát lhát, aby se ospravedlnil, potom kolísá. Tak a protože se nám, vážení posluchači, naplnil čas první hodiny vysílání, tak si dáme nyní 15-minutovou pauzu a po přestávce si můžeme, nebo si tento, řekněme, tuto válku mezi Springer Media a německou kancléřkou Merklovou ještě dopovídáme. Ano, a já se budu samozřejmě za 15 minut těšit i na vaše dotazy, a to buď to prostřednictvím SMS zpráv, a nebo raději řeknu telefonáty na telefonní číslo 605 760 791.
Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila, ale náš pořad ještě nekončí. Naopak začíná jeho druhá část a já už mám nyní zapnutý a připravený studiový telefon pro vaše dotazy. Než se k ním ale dostanu, tak bych rád dokončil to povídání z první části. My jsme se bavili o té válce, v uvozovkách válce, která vznikla mezi mainstreamovými médii a mezi vládou Angely Merkelové, respektive mezi německou kancléřkou Angelou Merkelovou jako takovou. A samozřejmě je to precedens, který nemá, si myslím, v žádném jiném státě Evropské unie, v žádné jiné zemi Evropské unie obdoby, protože většinou, řekněme se, kriticky vyjadřují nebo kriticky útočí na vládu spíše média mainstreamová, pardon, média alternativní. V případě Německa jsou to tedy média mainstreamová. Šéfredaktor Bildu Julian Reichelt považuje novou kulturu zákazu, tedy dvojího metru, jak jsem říkal, to jest umožnění gay průvodů a zákaz demonstrací Querdenker, demonstrace, která se odehrála nebo konala před dvěma týdny zde v Berlíně a skončila krveprolitím za duchovní pandemii. Ve svém brilantním komentáři potom dále pokračuje, pokud musí právní stát lhát, aby se ospravedlnil, potom kolísá. To, co definuje naši svobodu společnosti, je jemné rozlišení mezi zákazem a povolením. Ve svobodné společnosti, co není zakázáno, je povoleno. V myslích mnoha politiků vedla korona k nebezpečnému, ale velmi pohodlnému přehodnocení. Náhle je zakázáno, co není patronátně povoleno. Rychle jsme se vzdálili od myšlenky, že naše práva nelze vzít zpět. Nelze je sebrat, protože jsou to práva, jsou to základní práva. Najednou mluvíme o tom, komu se vrací jaká práva. A stále více se ve mně vkrádá pocit. Práva mají ti, kteří se řídí přáními naší vlády. Zdá se, že stále častěji je správné to, co se líbí vládním činitelům. Dva víkendy v našem hlavním městě, kde sídlí náš parlament, se vládní představitelé vyhýbají nejdůležitějším otázkám naší svobody. Před týdnem Christopher Street Day, tedy ten duhový pochod, včera zakázané demo Querdenker. Před týdnem jsem viděl na ulicích desítky tisíc lidí, blízko sebe, bez roušek, tančit, zpívat, párty, ruku v ruce. No krásný. A podle toho, co nyní víme, pandemicky zcela neškodný pohled. V neděli jsem viděl policii po celém městě, na sjezdech z dálnic a příjezdových komunikacích. Hlavní město Německa bylo uzavřeno. Modrá světla, helikoptéra, sirény. Soudy potvrdili zákaz demonstrace Querdenker. Můžete tomu říkat právní stát, ale já říkám. V Berlíně je teď toho politického již příliš. Soudnictví, které již z politických důvodů nepronásleduje zločince,
protože jsou považováni za duhové, například squattery. Já jenom tady k tomu doplním, že tím má Reichelt na mysli levicové radikály, antifu a podobně. Stačí, aby se přihlásili k té takzvané duhové vlně nebo k vlně Black Lives Matter a hned jsou chráněnci politického režimu. Pokračuje dále. Nebo policie, která o tom duhovém pochodu CSD před týdnem vážně tvrdila. Hygienický koncept byl v zásadě dodržen, i když to někteří chtějí vidět jinak. Ne, někteří to nechtěli vidět jinak. Byla to prostě lež, veřejně a bezostyšně a v rozporu se vším, co kdo mohl na ulici vidět. A já mohu potvrdit, že skutečně média, většina médií, k tomu duhovému pochodu psala nebo uváděla zprávy, jak byli všichni v rouškách a jak všichni dodržovali rozestupy a jak se tam nic nedělo, tedy negativního v rámci těch protipandemických nařízení, ale je to lež. Je to lež, kterou samozřejmě potvrzuje i Reichelt ve svém komentáři, poněvadž tam byl osobně na obou dvou akcích. Je tady z toho jednoznačně patrné a jasné, že Německo už je rozdělené na, řekněme, dvě části, na privilegované a na ty neprivilegované. Pokračuji dál. Nechme to tak nepříjemné. Pokud musí právní stát lhát, aby se ospravedlnil, pak se kymácí. Když právní stát začne věřit, že může sponzorovat základní práva, udělovat je nebo je odnímat, jak to vyhovuje vládní politice, otevírá brány každému, kdo je chce zrušit. Reichelt tady naráží na to, že končí jak právní stát, tak končí i v podstatě řekněme svoboda a demokracie. Protože jak uvádí, stát začne sponzorovat základní práva a udělovat je nebo je odnímat, jak to vyhovuje zrovna politicky, tak potom se již nedá hovořit o právním státě, respektive o demokracii. A pokládám si otázku, může skutečně povinnost nosit roušku pod širým nebem, kterou téměř nikdo nedodržuje, převážit nad základním právem svobody shromažďování? Každý, kdo odnímá práva na svobodu, aby něco prosadil, musí být obviněn z donucování. Ti, kdo potlačují protesty pomocí policie a soudnictví, útočí na liberální společnost. Ve společnosti, ve které se každý může chránit očkováním, nesmí stát proti viru bojovat omezováním základních práv a rozhodně ne v závislosti na svém přesvědčení. Žádná fotbalová hra, žádný duhový pochod CSD, žádné demo nebo demonstrace Black Lives Matter, žádná spontánní venkovní party zatím nevedla k nebezpečí, o kterém se často předpokládá, že je nežádoucí. Možná, že si vážení posluchači pamatujete, když mezi tou první a druhou vlnou pandemickou v USA to bylo, když vlastně skončila ta první vlna, tak se rozjeli ty velké demonstrace Black Lives Matter. Dostal se samozřejmě ten uměle vyvolaný, řekněme, případ toho Floyda. Demonstrovalo se dokonce i v Německu česká nezisková LGBT organizace si tehdy i do Prahy
řekněme, na svoji demonstraci pozvala lidi, kteří sympatizovali s Black Lives Matter a podobně. Nikdo, žádná média tehdy nepsala o tom, nebo neříkala, ani slovem se nezmínila, že by mohlo dojít díky těmto demonstracím nebo těmto shromážděním či protestním akcím k šíření nebo rozšíření nákazy. Za to demonstrace Querdenker byla okamžitě otitulkována a označena tím, že se na ní nakazilo příliš lidí a že se nákaza šíří a roznáší. Takže to je jenom pro připomenutí. A pokračuji dále v tom komentáři. Náš zdravotní systém nebyl nikdy přetížen a kvůli očkování bude riziko přetížení ještě menší. Demonstrace bez ohledu na to, kým jsou organizovány, neohrožují naše plíce. Viděl jsem je v neděli, myslí tím ty Querdenker, procházet se v Berlíně a očividně nepředstavují větší nebo menší zdravotní hrozbu než slunečná, přeplněná sobota na Kurfürstendamu nebo Kottbusser Tor, myslím, že to tady je. Zkrátka, tím má na mysli samozřejmě opět ten duhový pochod. Stát by neměl tvrdit opak, aby prosadil vlastní názor. Státu nesmí být dovoleno zakazovat, protože má jiné mínění. A tento stát by nikdy neměl tak lehce tvrdit, že názory ostatních přinášejí smrt. Toto děsivé tvrzení se v naší zemi stává stále více duchovní pandemií. No a měl jsem ve středu i jednu zprávu právě z Reichsmedien z Die Welt, která nesla název Merklová zná již jen nouzový stav. A i Welt se tedy touto zprávou pustil opět do vysílání. Ale myslím, že tady máme. Aha, tak nemáme. To mi to tady píše. Spolková vláda, vítejte, prosím, test, karanténa a podobně, to přišla SMSka od spolkové vlády. Vážení posluchači, samozřejmě můžete posílat i vaše dotazy, připomínky, komentáře, můžete i volat, telefon je pro vás zapojený. Kancléřka upírá Němcům slibovanou změnu paradigmatu, psalo se na Weltu. Angela Merklová pokračuje v práci ve vysoce rizikovém režimu, jak ukazují poslední závěr jednání spolkové vlády a zemských vlád. Je nejvyšší čas opustit nouzový stav. Kdy Angela Merklová změní kurz, zažijeme ho ještě v průběhu jejího působení v kancléřství? Že by Merklová někdy našla cestu ven z vysoce rizikového režimu. Vypadá to, že se Merklová sama pohřbila v nouzovém stavu. Kancléřka při rozhovoru s předsedami vlád spoléhá na práh výskytu 35 jako ve starých dramatických dobách krize. V rozhodovacím dokumentu schůzky zástupců zemských vlád se spolkovou vládou se v centru objevuje starý vzorec obnoveného šíření virů. Opět jde především o to vyhnout se dalšímu nárůstu počtu infekcí v Německu. A členové spolkového sněmu by měli prosím co nejdříve rozšířit epidemickou situaci národní působnosti po polovině září. Ale pamatujte, o tom všem bylo rozhodnuto a formulováno v úterý se současným sedmidenním výskytem 23,5 nových infekcí na 100 000 obyvatel po celé zemi. Trend stoupá, to je pravda. A to pod dojmem vysoce nakažlivé varianty viru Delta. Také pravda.
Kde je ale změna paradigmatu, kterou kdysi Merklová slibovala, jakmile může být každému dospělému nabídnuto očkování? Merklová to odmítá, stejně jako většina premiérů spolkových zemí. V krizovém řízení prostě nic předvídaného. S ohledem na neustálý pokrok v očkování jde o to přejít svirem z nouzového stavu do normálního stavu. Opustit tedy vysoce rizikový režim a soustředit se na organizaci soužití lidí a virů. Tak a máme tady první telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Chytrá, zdravím vás, Zapletalova ze Zlína. A dobrý den, paní Zapletalova. Já jsem se jenom chtěla zeptat, nevíte, jak to pokračuje s tím soudním procesem, kdy, jestli už mají termín, nebo jak to vypadá? Víte, co myslím? Vím, ale já jsem teď četl ty poslední zprávy, ale o tom termínu se tam zatím ještě stále nepsalo. Oni ty soudy tady v Německu, některý to dělají hodně rychle, protože to chtějí mít z krku, a některý to prostě protahujou, jak to nejdýl jde. Já si myslím, já jestli můžu takovou svoji domněnku, no. Tak já si myslím, že do voleb teďkon vůbec celkově ty soudy už moc rozhodovat v těch žalobách, co jsou podaný, nebudou. Jo, protože samozřejmě, aha, aby nebyly napadány za to, že nějakým způsobem se snaží třeba ovlivňovat volby nebo tak. Je to moje taková domněnka, ale myslím si, že to tak jako bude, no. Že pokud ty soudy začnou zase fungovat tak po volbách. Jo. A vy tam máte kdy ty volby v tom Německu? Ty budou teď, tuším, na konci září. Na konci září. No, ono je to těsný s těmi volbami jako v České republice, co jsou. Jo. Mně se zdalo, že to je letos, ale nevěděla jsem přesně kdy. No, je. No, dobře, no. Ona Merklová sice nevyhraje, protože ani nemůže, ona už nekandiduje nic, ale už píšou tady deníky. A teď nemám na mysli jenom ty Reichltovo deníky, ale i jiný, že a dokonce i politici třeba od svobodných demokratů se veřejně vyjadřují tak, že když vyhraje Laschet, což asi teda vyhraje, že bude další kancléř, že stejně mu bude Merklová tancovat po hlavě. A že stejně bude vlastně z pozadí dál vládnout ona. Jo, takže ona ta situace se tady v tom Německu asi moc měnit nebude, no. Figurky se změní, no, ale... To je jedna pakáž vedle druhé, fakt. No, to... Já jsem právě na dnešek si speciálně připravil do vysílání ten souhrn vlastně toho, co probíhalo na politický úrovni v rámci té pandemie, protože to byl opravdu jeden podvod na druhým, a když si člověk to vlastně projde, se sumíruje dohromady a zjistí, že to všechno bylo naprosto zbytečný a že se tomu ještě ke všemu dalo předejít, protože ty politici měli dlouho dopředu ty informace, tak je to teda neuvěřitelný. No. Och jo, no. To je to všechno za prd. Ale... No nic, jinak, pane Chytra, jako strašně jste mě chyběl. Dlouho jste tady nebyl. Já vím, dovolená. Já jsem potřeboval taky na 2 týdny právě vypnout z té politiky a z toho jo, všeho. Jasně. Protože to je prostě šílený, jo. Ono to taky spousta lidem leze na nervy. Některým lidem to leze dokonce, můžu říct, i
na mozek. Jo, ale ono není čemu se divit, no, tak víte jak, no. Ale můžu přiznat, že jsem byl v České republice, že jsem byl na Moravě, pěkně v utajení, aby o tom nikdo nevěděl, a bylo to krásný a musím pochválit lidi na Moravě, lidi naprosto většinou úžasný a nedá se to srovnávat s Němcema vůbec, protože Němci, ty jak dostanou něco befélem, jak dostanou nařízení, tak to dodržujou a když se někdo vybočí, tak okamžitě prostě jdou, řekněme, do útoku, kdežto u nás se potvrzuje, že my jsme takovej, jak bych to řekl, národ laxní nebo flegmatický, že teďkon v té pandemii si myslím, že to je dobrý, jo, protože já všude, kam jsem šel, tak se ptali, máte roušky, jste očkovaný, jste testovaný a to, a já jsem jenom kejval a v podstatě nikdo nic neřešil, jo, takže, jo. Jako no, opravdu... ale víte co, jako i tady jsou praštění lidí. Jo, určitě, jo? Všude. No. Ale není to vůbec takovej extrém, aspoň na té Moravě to nebylo vůbec takovej extrém, jako tady v tom Německu, tady je to úplně šílené. Možná jste dobře natrefil na lidi, tak, na nějaké normální, no. Tak já vám můžu říct, že jsem byl na poště, že jsem byl na zámcích, na hradech, v různých kulturních akcích a tam opravdu to bylo vyžadovaný jenom jako pro forma, jestli mi rozumíte, jo. A v podstatě, když člověk přešel za tu bránu, tak jako kdyby nic, jo, tak zase... Já chodím 3 měsíce už bez respirátoru, bez roušky a do obchodu, všude, dokonce někde do obchodu, když vlezu, tak mi sami prodavačky ze začátku, tak jsem si to vždycky dala třeba do toho obchodu a to si můžete sundat, my si tady na to nehrajeme, jo, ale jako ne všude, v některých obchodech. Tak. A v některých vás ale třeba vůbec ani neobslouží zase. Jo, takže tam už ani nechodím, kde mě jakože vykopli, tak už tam nechodím a je to. No jasně. No, ale já teda můžu říct, že tady v Německu je něco takového v podstatě vyloučeného. Tady jako, pokud byste někam přišla bez roušky do nějakého obchodu, nebo nedej bože na poštu, nebo kamkoliv, tak okamžitě, oni tu mají nasazený tyhle ty security, jo, většinou, no. A ty prostě jsou jako samozřejmě nekompromisní, důležitý, jak víte co, a tady hold se na to hra. Jako něco jiného jsou takový ty malí soukromníci, jo, třeba jak jsem hovořil o tom Neukölln, o té šílený části berlínský, tak tam mají hodně samozřejmě, že jo, obchody, restaurace, nebo ty bufety, nebo jak to nazvat, ty Turci a Arabové, ale víte... Jo, no, to vím, že to tam mají hodně, no. No, ale víte, oni na to úplně jako kašlou. Ale úplně. Ale no. Takovej salám, to jsem neviděl, jo. Takže tam jako, jak říkám, jsem tam byl předevčírem, ve středu jsem tam byl. A opravdu nikdo, žádnej ten tlamokryt, prostě nic. No. No. A narvaný ulice, jo, oni tam žijou, oni opravdu se tím nenechali jako nějak omezit. No. No, takže... Však tak je to správně, pane bože, to je úplně takový nesmysl. Je. Já nevím, já si nemůžu pomoct. Je. Ale, je to bláznivina. Ale uvidíme, Merklová teďko řekla, nebo se v podstatě prohlásila, že lockdowny žádný další nebudou, že to, ono není divu, protože to už by tady asi opravdu bylo povstání, jo, ale hol teďko tlačí na to povinné očkování, no. Takže... No, však tady taky.
To je úplný hnus a malé děcka chcou, ale že prý už od půl roku děcka, že už přemýšlejí nad tím. No, to je neskutečné toto prostě. Je, je. Jako, nikdy. Já to očkování osobně nechci, já se nezlobím, ale zase na druhou stranu, jak říkám, já se třeba nezlobím na ty lidi, nebo nejsem hnusnej na ty lidi, co se nechali očkovat. Já to prostě nechávám na každýho jeho věc, ale no. Očkuj se, když chceš, a mě nech na pokoji normálně žít, no. Tak, tak, přesně, přesně, já to taky říkám. Jo, no. No. Protože tohle dělení na společnosti na dvě části, to je hrozný. To jako se mi vůbec nelíbí. A mně připadá, že oni to dělají, ale na schvál. Na schvál, no samozřejmě, že to je na schvál. Samozřejmě, že to je na schvál. Rozděl a panuj, jak se říká. No. Nic, pane Chytro, já jsem ráda, že jsem vás slyšela a že už konečně zase vysíláte. Fakt jsem chyběl a tak přeju teda dobrou noc. Tak já moc krát naschle. Děkuju a mějte se taky. Naschledanou. Taky naschle. Tak. Tak, měli jsme tady jeden telefonní hovor, linka už je volná, takže můžete zkusit znovu zavolat. A samozřejmě... Já můžu tady pokračovat ještě dál v tom zajímavém tématu, protože Merklová si jen stěží samozřejmě dokázala představit, že na konci jejího kancléřského funkčního období na ní zrovna z listu těch Springer Medien bude ze všech stran lítat kritika. Ale to přesně se stalo. Já jsem i zveřejňoval titulní stránku Bildu, kde Bild vyzývá Merklovou k návratu k jednotě zákonu a svobodě. No téměř po všechna čtyři funkční období Merklové ve funkci kancléřky byl Springerův tisk, včetně deníku Bild, jedním z nejhorlivějších příznivců kancléřky. Dá se říci, že téměř obdivovatelů. A od loňského března se však vzhledem k tomu, že duo Reichelt-Würzbach společně zodpovídá za tištěné vydání novin jako šéfredaktoři, toto zaměření zásadně změnilo. Merklová je znovu a znovu ostře kritizována Bildem právě za její politiku. Také v tuto chvíli před setkáním Merklové na ministerské konferenci na sociálních sítích označovanou jako Politbyro Bild ostře míří proti Merklové. Na titulní straně jednoho z posledních čísel je uveden jednoznačný požadavek. Kancléřko, chceme jednotu, spravedlnost a svobodu. V malých vložkách je to ještě jasnější. Merklová by měla přestat dělat dělící a panická prohlášení. Tak a máme tady další telefona, takže já ho opět vezmu. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Je, Bohdane, zdravím. Zdravím. Já jsem vás chtěl, já nemám ani tak velkou otázku, já jsem vás chtěl strašně poděkovat, já vás adoptuju jako svého syna, když jste skoro o pár let mladší než já. Jste perfektní informátor z Berlína, vás, strašně vás uznávám, jste perfektní a perfektní do práci vydržte a bude jste nejlepší pohrobek i svého radia jako do budoucna a jste skvělý. A mám vás strašně moc rád a se vám daří ve všem. A díky za ty perfektní pořady, co máte z toho Berlína a z toho Německa. To je úžasné, protože tady nikdy se tady v České televizi nerozvíme informace pravdivé. Hlavně o tom. Takže děkuji za všechno. Mám vás rád a opatrujte se a
buďte furt tak, jak jste. Díky, dobrou noc. Díky Bohdane, taky díky, dobrou noc. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme, dobrý večer, sousede, tady Martin Praha. Já jsem chtěl k těm Vršovice. Já jsem chtěl k těm rouškám, teď jste se o tom bavili s tou paní, já dělám tady v Německu a mám základnu v Grossenhainu nad Drážďanama, jo, je to akce, já nevím, 5:30. A byl jsem tam před šestou nedělema, byl jsem tam nakoupit si ještě v pondělí a tam všichni zarouškovaný, jo, zakýblovaný těma FFP2 a akorát jedna teda taková pěkná paní tam byla jako bez roušky, jo, takže jsem řekl takrát, takže jako já to nosím teda jako pod nosem, jako já si to ani nenasazuju celý, že jo. No jasně. A jenom kvůli tomu, abych jako já s nima tady nebudu debatovat, protože ani ta moje němčina by to prostě na to nestačilo, takže jako já si to dám pod nos a jdu, jo. No a já jsem vždycky 2 týdny tady v Německu a pak jdu na zpátek domů, jo. Ano. A takže jsem si to odjel ty 2 týdny a Faldy, jo, byl jsem znovu jako nakoupit a teď přijdu na parkoviště a koukám na parkovišti nikdo roušku, ne, nebo tyhle ty respirátory. Tak jsem tak jako zabystřil a teď koukám lidi, co chodili dovnitř, tak bez těch tlamokrytů, jo? Jo, a co chodili ven, tak jsem tam někdo jenom s tímhletím tlamokrytem, jo. A já říkám, sakra, co se to tady děje? Tak jsem jako vešel dovnitř teda, jo, bez toho krytu, bez té roušky, a že já mám ještě hadr, to mi šila kamarádka ještě loni na jaře, jo, s tím já chodím, jako, jo, to, jako já nepoužívám tyhle ty. A tam normálně vevnitř, a to jsem teda fakt zíral, to jsem říkal, že vám budu muset zavolat, jestli jste tam něco nezměnilo, ale jak jsem dneska poslouchal ten pořad, tak asi ne. Tam normálně v tom Aldi byly 2/3 těch lidí bez těch respirátorů a bez roušek, jo. A říkal, tady jsem musel jít. Tak, teďkon jste mi vypadl. Tak, no. Jo, máte asi trošku špatnější signál. Tak, když aha, tak... no já, je, jo, já jedu, no. Jasně, aspoň něco, teď už je to dobrý. Bylo rozumět snad. Bylo. Jo, to no, s tím, skončil jste, že s tím v tom Aldi byly 2/3 lidí bez roušek. No. No, tak to je... A úplně v pohodě, dneska už vlastně prodavačky, jako jsou bez těch roušek většinou zatím plexisklem, že jo, skovaný, některý to mají na bradě, jo, takový je to jako volnější, ale zase jak jde, protože já jezdím po celém Německu a je to opravdu rozdíl, jo, že někde prostě na to úplně dlabou, jo, mají to úplně na háku, a někde zase striktně jako úplně jako to chtějí dodržovat, jo. Jasně. A teď jsem byl tankovat, že jo, a je zvykem, když se na, že jezdím s kamionem a když se natankuje na 500 litrů, tak je prostě normální, že se dostane kafe zdarma a někde teda i tady ten jejich párek, jako jo, k tomu tankování, že jo. No tak jsem myslel, že dostanu kafe, že jo, protože jsem hodně tankoval, jo. A ten prodavač, mladý kluk, bez nějakého toho, bez nějaký roušky, bez ničeho, mi říká, já ten hadr nasazený, že jo, pod nosem, a on mi říká, kde mám FFP2, já nemám, hoď, a on jakože musí mít, a tam to bylo všude napsané, jako i na stojanek tankovací, že prostě nemůžete tankovat, jako pokud nemáte FFP2 respirátor. Za to, že jsem neměl ten No, říkám, je to prostě každý, jako po každý je to někde nějak trošku jinak, takže já teď vždycky jdu jako bez toho a když se někde blbě koukají, tak jako si počkám, až mě teda jako vyzvou, ale je to takový prostě celý, to já myslím, že i tady už ty lidi taky docela jako... Tak to je pozitivní zpráva. No. To je skvělé, no, protože já mám jenom ten obraz z Berlína, já se odtud moc nehnu a tady většinou teda to je zatím takový, kromě toho Neukölnu, ty divočiny tam, no. No tak, jasně, no to chápu, no, to je jasně. Tak jo, tak dobrý, prýma. Tak jo, tak nebudu zdržovat, hezké večer přeju a
Děkuju za... Zase se těším. Skvělý, děkuju moc za zavolání a za zprávy. Pěkný večer, děkuju. No, není zač. Naslyšenou. Pěkný večer, díky. A naschle. Tak tohle byl velice zajímavý telefonní rozhovor, velice zajímavé informace, protože jak jsem říkal, já mám informace, nebo já můžu sledovat osobně to dění jenom právě tady v Berlíně a tady většinou ty restriktivní opatření se dodržují, dbá se na to, aby se dodržovaly, ale jak je vidět, tak jsou oblasti nebo možná spolkový země, jestli to má na to vliv, určitě má, tak kde prostě ti lidé již částečně nebo zcela odmítají se těmto nesmyslným požadavkům podřizovat, což si myslím za mě, je to můj názor, že je dobrá zpráva, protože tato situace, pokud se stejně bude nadále tlačit na nějaká nařízení a omezování, tak stejně se to nevyřeší jinak, než tím, že prostě lidi je začnou ignorovat. Je to nejjednodušší, nejpohodlnější a nejméně bolestná cesta, si myslím já. Tak. A SMSky nemáme žádné, nebo zatím žádná SMSka nepřišla, takže máme ještě zhruba 8,5 minuty do konce vysílání, takže můžete, vážení posluchači, jestli máte nějaký zajímavý postřeh, komentář nebo dotaz, můžete zavolat, samozřejmě telefon je zapnutý, nebo poslat zprávu pomocí SMS. Tak. A já tady tedy můžu dál pokračovat v tom příspěvku. Jak vidíte, tak to mám krásně rozložený na celý 2 hodiny. Tak, co se týče právě těch Springer Median, v příspěvku k tomu obrázku toho buildu je potom uvedeno v souladu s tím by na akcích, festivalech, vnitřním stravování, v hotelech, na bohoslužbách, nemocnicích nebo pečovatelských domech měl být přístup obecně povolen pouze očkovaným, uzdraveným nebo testovaným lidem. Návrh hovoří o pravidle 3G. Toto nařízení by mělo vstoupit v platnost v srpnu, přesné datum je zatím otevřené. Tak ono už otevřené není, ono už se o tom rozhodlo v úterý. Tak a máme tady další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Haló, dobrý večer. Haló. Ano, já vás slyším. Ahoj, Zdenku, Pepa ze severu. Ježiš. Ahoj. Pepo, zdravím, dlouho jsem tě neslyšel. Zdravím do Berlína. Děkuju. Zdravím do Berlína, ahoj. Ahoj. Hele, já nevím, Zdeňku, jak to nazvat. Mně to přijde jako nějaká ultrademokracie, jo, protože vlastně oni přecházejí všecko, vraždí lidi, přecházejí zákony, mění ústavy, obchází ústavy, omezují lidi a oni jsou pořád na svobodě. Jo, tyhle lidé by prostě, nevím, jak je to možný právě v dnešní době, ale tyhle lidé přece nemůžou vládnout na tož, aby je lidé poslouchali. To už jsme opravdu tak zblblí z těch médií, nebo ty lidi to dělají jako, že to nevidějí, protože mají ty ledničky zatím plný. Co myslíš? Tak já si myslím, že spousta lidí právě už teďkon přestala na tyhle ty různý nařízení a nesmyslný, nefunkční požadavky reagovat. Já jsem to opravdu viděl, jestli si poslouchal, na té Moravě, takže, ale úplně v klidu, jako jo. A zase jiní lidi opravdu, to dávám ti za pravdu, Pepo, že mají, aniž bych to myslel nějak zle, vymytý ty mozky z té televize a z těch zpráv. Já se neodvažuju, ti řeknu upřímně, třeba pouštět zprávy v televizi.
protože to je něco, ale ani v český, ani na těch německých, jo. Já beru ty zprávy jenom tištěný, abych byl schopný je zpracovat. A vlastně takhle jsem to dělal po celou dobu té pandemie, protože já bych ty... Pro mě to bylo moc, jo, to, co se chrlí z televize. Věřím. A... Já na televizi nekoukám od roku 2011 a dávám ti taky za pravdu, protože naposledy jsem viděl televizi u rodičů, když jsem byl minulý rok někdy, jako já jezdím častěji k rodičům, ale tohleto, když přijdu k rodičům, už jako na televizi si nesedám do obýváku, protože to tenkrát začínal nějak ten covid a to bylo opravdu jenom zrovna ta doba, jak budou všude na těch mrazáky těch mrtvol a takový. Ano. A to mi stačilo, jako jo, protože ty zprávy jsou šílený v té televizi. A zaplať pánbu, že už od roku 2011 to nevidím. Jo. Takže ty zprávy já si právě dohledávám jinde, než v mainstreamové televizi. A to je právě ono, jo, že ti lidé si to neověřují a věří, slepě věří prostě těmhle těm lidem, kteří jdou proti nim, proti jejich zájmu, jdou po nich, omezují je a ty lidé stejně jim to teď třeba hodí do toho koše, jo, já to nechápu. Tady hraje roli ještě jedna důležitá věc a to jsou peníze. Pokud by ta pandemická opatření jako lockdowny, pokud by si na to ty státy nemohly ty peníze půjčit nebo by nemohly jít do tak ohromných schodků, tak by se to samozřejmě odrazilo na život okamžitě, na životní úrovni lidí. Odrazilo by se to okamžitě na jejich finanční situaci a to by byla všude revoluce. Jo? Ale tím, že ten stát, nebo ty státy, Německo, Česká republika, je to jedno, třeba zavedli ten podvod s těma Kurzarbeit, jo? Kde v podstatě stát dotuje ty firmy, že jo, aby dopláceli ty mzdy a tak dále, že v podstatě může jít do takových šílených spodků, tak ty lidi, oni, nebo drtivá většina lidí si řekne, no jo, tak on stát to zaplatí, stát nám na to dá, stát se postará, tak když se zas tak moc neděje, tak to vydržíme chvilku tyhle ty nařízení, ono to někdy skončí, hlavně, že nás to nic nestojí. Jenomže ono nás to stojí, ale to, ta cena, jo, kterou zaplatíme, ten účet, ten přijde teprve později. Naše děti i děti našich dětí ještě to budou splácet. Je to do roku 58, tuším, je to... Ten dluh. Je to šílený a nejhorší je na tom, že ty peníze se budou vydávat na ty ekologické projekty. Green Daily. Na Green Deal a na to a v podstatě ten... No jsou to peníze, které se vydávají opět na další utahování smyčky lidem kolem krku. Jo? Není to o ničem jiným. Je to fakt prostě... šílený. A já teda musím říct sám za sebe, já jsem na vesnici, jo, já jsem klasický vesničan, takže já nejsem dodneska ani testovaný a nikdy jsem si nekoupil žádný respirátor, takže já jsem jim v ten jejich biznis nepodpořil ani jednou korunou. Roušky mám ušitý ze začátku, co jsem také dostal od rodiny, ty si občas vyperu, a jinak to, když to někde vyžadujou, tak si to dám pod nos a jdu, jasně. Tu chvilku, aby člověk to prošel bez nějakých, protože to jsou lidi ovlivněný a s nima to nemá cenu prostě na místě řešit, jo. Pepiko, v tu chvíli nepřesvědčíš. Chvíli je nepřesvědčíš a oni prostě jsou agresivní, jsou napadají tě a tak dále. Ano. Takže je lepší vždycky si to nasadit a před těma lidma a utíct jakoby na stranu a tam si to zase dá pod nos. Tak. Jo. Já budu muset končit. Nedělat zbytečně. Protože mám poslední násilí. To vůbec. Ano.
Jo. Ano, rád jsem tě slyšel, Zdeňku, přeju hodně zdravíčka, ať to všechno přežijem v dobrým a zase se uslyšíme někdy. Určitě, díky. Měj se a zdravím posluchače Svobodného rádia. Díky, dobrou díky noc. Moc, dobrou noc a dobrou noc přeju i posluchačům.